Vážení a milí spoluobčané, chalupáři, chataři, vy všichni, kteří se společně s námi podílíte na životě v naší obci a návštěvníci našich webových stránek. Srdečně vás všechny zdravím v první den nového roku 2010. Než vám popřeji vše nejlepší, hodně zdraví a úspěchů v novém roce, učiním krátce ohlédnutí za právě uplynulým rokem 2009. Rokem, který byl z hlediska celospolečenských i světových událostí velmi napjatý a ne vždy dobrý. Hned na počátku roku v části východní Evropy plynová krize, pokračující válka mezi Židy a Palestinci, jako první postkomunistická země jsme se ujali předsednictví v Radě Evropy a to ku podivu celkem úspěšně. Pokračující světová finanční krize, na to pád naší vlády, ostuda ve světě a chaos u nás. Strašné, vidíte. Naštěstí můj novoroční pozdrav není o tomto, ale předně o nás a naší obci. A zde je sled událostí podstatně veselější a máme opět být na co pyšní. Splnilo se nám přání, o kterém mnozí z nás po ztrátě zámku, který sloužil jako kulturní dům, pochyboval. Ano, mluvím o stavbě nového kulturního zařízení se zázemím pro místní samosprávu a činnost našich místních spolků. Toto přání se nám v loňském roce naplnilo a s velkou slávou jsme 3. října otevřeli náš nový obecní dům. Tento den nám přítomným navždy zůstane v paměti a ti, co jednou přijdou po nás, tak zcela jistě na nás budou vzpomínat s úctou, tak, jako my dnes vzpomínáme na naše předky nad tím, co vše se jim ve Vilémovicích podařilo. Jsem přesvědčen, jestliže tu bylo před námi něco započato, bylo naší povinností tuto stafetu převzít, běžet dále a zároveň vychovávat další generaci ve stejném duchu, aby i oni jednou štafetu převzali a pokračovali dále. Jsem nesmírně hrdý na to, vidím-li vlád na obecním domě naše nové symboly v podobě překrásné vlajky a slyším-li novou fanfáru, která bude vždy znít při svátečních událostech v životě naší obce. Naplňuje mě to pocitem z dobře vykonané práce a zároveň zavazuje i nadále takto pokračovat. Přál bych vám všem prožít stejné pocity a umět být na to hrdý, že jsme z Vilémovic, nebojíme se a umíme. Zde se potvrzuje, jak je důležité se semknout a táhnout za jeden provaz a opět jsme to předvedli, že to dovedeme. Ještě jednou děkuji všem dárcům za finanční dar na koupi bývalé hospody, členům zastupitelstva i ostatním, kteří se podíleli na přípravě a stavbě obecního domu. Děkuji vám všem, kteří se účastníte na rozvoji kulturního a společenského života v obci. A právě v této oblasti spolkového života vynikají ponejvíce členové tělovýchovné jednoty Sokol Vilémovice. V neposlední řadě děkuji Davidovi a Honzikovi Pavelkovým za založení a provoz našich webových stránek od roku 2004 do června 2009. Byli to právě oni, kteří přišli před 7 lety s nápadem novoročního pozdravu prostřednictvím webových stránek. Se zahájením provozu obecního domu vyzývám ty občany, kteří stojí tak trochu stranou, bez rozdílu věku, k zapojení se do spolkového života v obci. Je to dům nás všech a je jenom na nás a na nás záleží, jak je využijem pro svoje potěšení a zábavu. Těším se s vámi se všemi na spolupráci v roce 2010, a úplně na závěr to, co jsem slíbil na začátku. Z celého srdce vám všem přeji pramínek štěstí, potůček přátelství, řeku lásky a moře zdraví. Šťastný a úspěšný celý letošní rok.